Dva, jedna, teď. Vyhrál jsem. Druhý kolo. Tři. Počkej, že tady vlaju vlastně. Deset, tři, deset, tři, deset, tři, dva, jedna, teď. Počkej, dva. Aha, dva, nula. No. Deset, devět, tři, dva, jedna, teď. Tak dva, jedna, no, jako. Daj se do pěti. Jak 2-1, tam to druhý neplatilo. Podplacený, ne? Já jsem si dál vlastně naplatil. 3, 2, 1, teď. Větší. Vadí, že jsem dal nohu dole, ne? Nevím, to vidí. No, tak to vadí, že jsi dal dolů. To vidí diváci, já musí to nevidím. Musí to ustát, musí to ustát. To ne, ale já jsem to ustál a pak jsem dal nohu dole. Ne, musíš to ustát. Jakože chillman, ne? Předtím jsem ani olí neudělal, takže 2-2. 4-0. 3, 2, 1, teď. To se mi nepovedlo, to je poslední. A poslední kolo. Rozhodující. Je to 3, 2? Jo. Měli jedno na hra smrt. Na hra smrt. Tak každý, bez počítání, jo. Tak jo, tak každý jestli tak hoří. Tak prostě teď. Tři pokusy na něj. Jízký, vole. Mě to nepovedlo, dopít, já jsem ve stresu. Jaký a co, co tam má? Já jsem ve stresu. Co tam má? Já jsem ve stresu. No, no, vole. Tak teď. A ty jsi v poradce, ty to kontroluješ. Ty pič. Ej, yes. Ještě ne, jestli jsi nevyhrál. Kurva, no, vole. Ne, tak ještě do třetice. Ne, už to nebaví, vole. Oslavné gesto. Oslavné gesto. Já můžu dělat olíčka pod stresem, ne? Já jsem chillman prostě. Co? Ah! No, to je na druhou stranu. Takhle, čo? Ne, teď jedu takhle dozadu. To bylo dobrý, jako. Znám ho, že... Piče to bylo plný. Pane trenére, už nemůžu. Já jsem tam viděl tu nohu. Dal si to, dal si. Dal jste ripaza, to se neuznala, pane. A na tom skateu udělám mnohem větší olí, oču. Kolečka to má. Ty furt točíš, jo? Už máme 5 minut, ne? 4. To vypni. Dobrý. A čekám na jaký fail. To je flygun, vole, to už to umí, ne? To nebylo moc velký.